Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čus, jste se Šuvrejka a dneska další videjko z Robloxu. Dneska tady máme minihru, která se jmenuje Destroy the City. Což by mělo být minihra, ve který bychom teda měli být schopní zničit úplně totálně celé město. A musím říct, že co jsem teda tak viděl, tak ta minihra vypadá fakt jako dost vtipně. Takže, abych vám to teda ukázal. Na začátek tady máme prostě v ruce kladívko. A naším úkolem je momentálně zničit úplně totálně všechno, co můžete kolem sebe. A vidíte to, jak si můžete všimnout, tak prostě za každý hit, nebo jako do čehokoliv prostě něco jako zničíte, nebo trefíte, tak za to dostanete šroubky, koukám, nebo prostě nějaký součástky. Ty součástky potom samozřejmě můžete prodat a vylepšujete si potom svůj vlastní backpack jako klasický a kupujete si nějaký vylepšený a podobně. Koukám, že teďko si asi možná můžeme koupit lepší backpack, ten je za $20, nebo ten je za $1. No ten já mám. Tady já jsem nechtěl, já jsem chtěl spíš lepší asi kladívko. Já mám kladívko, můžeme si koupit pilku. OK, tak si koupíme pilku, OK. S tou pilkou teda půjdeme zase všechno ničit, no. A takhle dál budeme ničit další jiné věci. A samozřejmě dál si potom můžeme dokonce i zajít do nějakého obchodu s oblečením? Což vypadá, že by mělo být... Jo, to je za $5, aha. Takže počkej, ne, to není obchod s oblečením. On je to... Ono je to místo, kde můžeme právě ničit nějaký ty věci. A dostáváme tady dvojnásobně rychle právě ty šroubky, což je docela fajn, abych se přiznal. OK, tak v tom případě to bude daleko lepší. No ale koukám, že já mě stačí jenom kousek a jo, už máme 20, takže aspoň si vezmu lepší backpack. No nicméně, pokud byste samozřejmě chtěli další díl z té minihry, určitě vzpomeňte hodit like. Musím říct, že vypadá to docela, jako docela zajímavě, takže bychom ještě tak nějaký další pokračování z té minihry mohli dát a jo. Ještě bude prostě třeba 600 lajků, tak natočíme další pokračování. Ale OK, chápeme se, dobrý, to jsme zničili, zase máme teda plný backpack, paráda, kolik stojí další backpack? 75, OK, tak to zase podle mě nebude zase nějaký jako extra jako těžký. Já možná poběžím asi tamhle teda do téhletý zóny a půjdeme to tady teda ničit asi v téhletý zóně, protože tady to jako jde daleko rychlejc přece jenom. Takže asi tak, kde stojí props and silk scrap until you have 20 coins and buy the bigger backpack, to už jsem dávno udělal, boha. Hej, boha to neví, že jsem to udělal, boha. šup, znič to tou pilkou. Nič to, potřebujeme možná získat něco lepšího než tu pilku, koupíme si něco? Kolik jste to vlastně, tady bylo za 75, tak počkej, já si vezu sem. Koupíme si, můžeme mít takovejhle klíč. OK. Tak to bych třeba jako reálně nečekal. Hele, už mám zase plno. Takže to prodej rovnou. A já se vidím asi teda na ten větší backpack, bude to možná takový asi ideální, si myslím. Znič to, prodej to, paráda. 56 už máme, dobrý. Škoda, že teda nemůžete se nějak třeba teleportovat, když tady koukám, že teleport je, clothing store, no, aha, jestli ten teleporter musíte koupit za 79 robuxů. No, tak to bych teda reálně nečekal, že zrovna tohoto si teda musíte takhle kupovat, ale dobře, no. OK, koupíme si teda větší backpack, takže budeme moct mít alespoň 100 váka už, takže to bude celkem fajn. A především možná si ten teleport možná potom koupím, no uvidíme ještě, ale no, rozhodneme se potom. Dobrý, jsme teda konečně tady v našem obchodu s oblečením. Dobrý den, pane, já vám to tady zničím. Hej, ale to mě docela začíná bavit, jak to prostě můžete neustále takhle všechno tady prostě ničit. Prostě můžete zničit celý město, lidi, jo, prostě můžete zničit celý město. Tak, znič to, paráda, teď můžeš zničit třeba tohle, dobrý, zniš to, tak ne, už mám plno, tak mě nevadí. Jo, máme 106, OK, můžeme si koupit něco novýho, oh, my si můžeme koupit za 300, teda, já si koupím asi fakt ten teleport, můžeme si koupit za 300 potom teda šroubovák, to je docela fajn, počkej, clothing store, paráda, je to rychlejší, nemusíte furt jenom chodit do kolečka, dokola, dobrý. Takže bude to takový jednoduchý, můžete pomalu ale jistě všechno ničit. Ještě tohleto paráda. Možná ten backpack bych potom ještě hodil teda možná nějaký ten upgrade tomu, protože stovák za chviličku bude fakt jako málo, co si budem.
nič čo, sell, tak, ano. Kolik máme, 200, máme, kolik je další backpack? Za 300 taky? To si děláš legraci, ne, hej, proč to je všechno za 300? Já si spíš koupím asi teda ten šroubovák, to s tím šroubovákem bude jednodušší, si myslím, a potom teda ty peníze vyděláme daleko rychlejc. Takže asi tak. Dobrý, v pohodě, tohle znič, už máme 92 a můžeš hezky to jít prodat, díky. A koupíme si teda šroubováček, dáváme damage 9, oproti ho předchozí jsme měli 3, teď dáváme 9. A další je za 900, ok, no tak to bude jednodušší. Dobrý, jdeme to, takže šroubovákem, jo, počkej, ten šroubovák je fakt jako hustý. Wow, tak to je daleko rychlejší jak sviň. Ohoho. Tak to je hodně dobré, to se mi hodně líbí, takže zprodej, děkuji ti. Clothing store. Ty krač, víš, že to, jak to prostě jenom do toho jednou fláknu a je to zničený? No tak to je mega. Jinak mě zajímá, do jakých dalších zón, když tak potom můžeme zajít. Tam to je za 10 000. Tady je teda za 70. Music store je tamhle nějaký vzadu, to je za 750, takže ten bychom tam potom mohli určitě jít, tam je za 800. Teď si potom můžeme koupit nějaký auto, koukám dokonce, no tak to vypadá docela hustě. OK, tak auto si potom když tak můžeme koupit, ideálně. Koupíme si když tak. No, teďko budeme ale kupovat teda další backpack, s čímž bychom měli mít teda daleko větší zase kapacitu, takže čuč. Máme teda nějaký kufr na sobě, který má kapacitu 400, takže teďko opravdu budeme tady jako ničit úplně totálně všechno a budeme mít potom totálně jako úplnej Myland peněz, jako co si budem. Ty kráso, 160. OK. Možná na těch 750 bychom si teďko mohli teda ušetřit, no. Aby jsme teda jako mohli potom mít víc peněz a všeho možného. No chápem se, to bude daleko jednodušší potom. 400 za chvilku máme. 350. Ideál. 380, 400 máme, dobrý. Tak. Ukaž, co máme tady dál. To je teda za 900, to teďko teda nemůžem. Co ten backpack? Za 1000 je další, OK. A co je tady tohoto? Tohle je... Za 250 000 si můžem koupit potom něco, jasný. Ale to teďko teda nemůžem. OK, tak teda 750 teďko tady teda budeme vydělávat. Potřebujeme těch 750 a půjdeme teda do další zóny, teda. Aspoň co tak jako si teda myslím, že jak to asi teďko tady následovně půjde teda. Všechno ničím, to je úplně hustý. Tady můžu kabinku celou zničit, ty kráso, hej, to je hustý. A to top. To se mi fakt líbí, to se mi fakt líbí. Ježišmane, to si uplivnul, boha, co se děje. No, dobré, chápem se. Tak jo, toto znič, znič to, šup, dobrý, máme plno a jdem to teda rychle prodat. Teda, už jsme to prodali, jako jo, v pohodě zase, jo. Zajdeme teda do té druhé zóny. Nebo druhý, další, tam máme teda Music Store za 750. 20 more scrapu, jestli 20x víc scrapu budeme dostávat. No tak to je hodně dobrý, čuš na to, kolik dostaneme tady z tohohle jednoho? 110, tak to je dobré. Ale musím říct, že teda musíme teda asi nutně upgradenout tu... Budeme muset nutně upgradenout tu zbraň, protože čuš na to, už je to pomalý, už je to pomalý, fakt že jo. Backpack, rychle, prodej to, díky. To bylo vlastně za 1000, pokud si, nebo za 900 vlastně, že jo. Takže asi tak. Music store, tak, já půjdu koničit třeba tady kytary. Paráda. Z jedné kytary dostanete pád, jo. To zase je docela fajn, jako, co si budem. Jen tak prostě dostat pád, jo, z toho, to už jako je dobré. Tak, tohoto hezky můžeš hezky ještě zničit, tohoto taky znič. Celý tady ten stolek můžeš taky zničit, i když počkej, mě už to zbývá jenom kousek. Dobrý, sell, prodej to a máme 800 pádio, takže teleport do music storeu. A možná se to tady opravilo, ne, neopravilo, 121, nice. Parádička, paráda. Dobrý, teďko můžeš zničit samozřejmě zase nějaký ty gitarky. A můžeme to prodat. Dobrý, takže můžeme koupit teda nějakou další věcičku. Bye. Už máme teda 16 damage, budeme dávat. To už bude dobré. Takovýhle vylepšení kladívko to je v podstatě. Jo, dáváme daleko větší damage, teda musím říct. Tohle to je daleko jednodušší. Takže pohodička. Už dokonce sell. Kolik je ten další backpack? To vlastně za 1000 jsme říkali, jo.
Nevadí, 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 nevadí. Ale musím říct, že jako ta minihra vypadá jako docela fajnově. Ještě by mě celkem ale zajímalo, jak to tady ale funguje s těma autama, protože to by mě hodně zajímalo, protože proč ty auta tady sakra jako jsou. Hele, jdeme teďko tady teda nahoru a koukám, že my si můžeme tady koupit auta. Top speed a damage 15. Jakože když si koupím za tisícovku auto, tak jako budu s ním moc jezdit a ničit všechno kolem, nebo jako jak to jako máte v plánu? Jestli je tady ta možnost, že můžeme potom jezdit a všechno ničit, tak to bude hodně hustý. A já bych toho celkem jako docela i rád využil. Takže jdeme teď momentálně nahoru. A máme 1160 a jdem si koupit to nejzákladnější auto. Takže bye. A můžu se teda nějak takhle jsem se toho teda spavnout jako nechtěl, ale nevadí. A už jsem v autě. Počkej, tam, že je to derby, že jo, to bude ono. A tím derbym. Oh yes, no tak to je daleko lepší vydělávání peněz. To je daleko lepší vydělávání peněz, když v podstatě můžete jenom jezdit a ono to automaticky se před váma prostě ničí. Když teda nevyděláváte si teda docela jako dost, celkem jako dost málo vyděláváte, ale to je takový jednodušší. Že prostě jenom jedete. Můžu třeba jít do toho, tady dovnitř? Music store, dobrý den. Asi ne, co? Počkej, můžu třeba, že bych si ho spavnul vevnitř. Já se tady můžu spavnout, děláte si legraci. Jako, počkej, ale ono to nic nedělá. Jo, už to ničí. Ale hrozně málo, hrozně pomalu. To je teda daleko jednodušší, potom to spíš jenom ťukat, no. No dobrý, já myslím, že tady to můžeme vlastně krásně ukončit. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ti hoďte like. Pokud se další pokračování z těch divný flákačský minihry, tak určitě tam ty lajky dávejte. Tady máme vedle sebe Rizrika. No a asi tak. Uvidíme se příště a zatím. Čus.